Deoxyribonukleová kyselina, čili DNA, je nositelka genetických informací každého živého tvora. Tato molekula s dlouhými vlákny ukládá jedinečný kód do uspořádání 4 chemických bází, které tvoří příčky spirálovitého žebříku. Lidská DNA obsahuje asi 3 miliardy těchto bází. Více než 99% je uspořádáno ve stejném pořadí na každé příčce, v každé buňce každého člověka na Zemi. Pořadí těchto bází programuje biliony buněk v těle s jedinečnými instrukcemi pro každý druh buňky. Je to téměř nekonečně složitý kód těla. Kód těla. Představte si, že bychom mohli prozkoumat lidskou buňku, kterou naprogramovala DNA v jejím jádře. Buňka je jako malá továrna. Protáhlé mitochondrie jsou jako elektrárna buňky, vyrábí energii tak, že absorbují kyslík a tráví molekuly cukru. Jádro buňky se nachází v jejím středu a obsahuje instrukce DNA. Lidské tělo má přes 10 bilionů buněk s odlišnou velikostí, tvarem a funkcí. Kostní buňky, které jsou velmi pevné, tvoří kostru, která dává tělu jeho tvar a poskytuje strukturu pro naši cestu. Dospělí lidé mají přes 200 kostí. Kosti obsahují různé typy buněk. Buňky, které tvoří nové kosti, buňky, které udržují zdravé kosti díky kontrole obsahu minerálů, buňky, které rozkládají kostní tkáň a buňky, které pokrývají kost a regulují pohyb vápníku a fosfátu. Kosti chrání životně důležité orgány jako mozek a srdce a ukládají vápník potřebný v nervech a svalových buňkách. Některé velké kosti mají živé měkké jádro zvané kostní dřeň. Kostní dřeň je houbovitá tučná tkáň, která obsahuje nezralé kmenové buňky a další železo. Tyto kmenové buňky se mohou proměnit na červené krvinky, bílé krvinky a krevní destičky. Čekají, dokud není třeba nahradit nezdravé, oslabené nebo poškozené buňky. Oběhová soustava potřebuje dřeň k udržení toku krve, která přináší život všem buňkám v těle. Kosti drží u sebe svaly a pohybová tkáň. Svalové buňky vytváří veškeré tělesné pohyby, od dýchání po běh. Tělo má přes 600 svalů, které se většinou vyskytují v párech na levé a na pravé straně. Každý sval může provádět pouze jeden pohyb, proto máme na těle proti němu další sval, abychom mohli provádět pohyb jako mávání rukou. Sval biceps stáhne paži dovnitř, zatímco sval triceps paži natahuje. Většinu kosterních svalů můžeme vědomě ovládat, reagují na příkazy nervové soustavy. Pod kostrou těla jsou další svaly, které musí fungovat pořád. V srdci a plicích, játrech, žaludku a střevech ovládají hladké svaly dýchání, upravují srdeční rytmus a tráví potravu. Ukrytý hluboko v hrudním koši je nejdůležitější ze všech svalů, lidské srdce. Srdce pumpuje krev do tepen, kapilár a žil, aby zajistilo všem buňkám kyslík a živiny. Při přenášení kyslíku buňkám musí krev projít ze srdce do plic a zpět do srdce. Okysličená krev se vrátí do srdce, které se stáhne a vytlačí ji do hlavní tepny aorty a pak dál do těla přes bludiště jednosměrných řek, zde červeně. Modré žíly pak nesou odkysličenou krev z tělesných buněk zpět do srdce. Tímto způsobem přečerpá srdce veškerou krev v těle každých 30 vteřin. V
těle je 5 litrů krve a obsahuje červené krvinky, které nesou kyslík z plic, bílé krvinky, které pomáhají bojovat s infekcí a krevní destičky, které způsobují srážení krve. Červené krvinky mají zvláštní tvar, zakřivený disk, který je kulatý a plochý a protáhne se kapilárami k jednotlivým buňkám. Jsou to jediné buňky bez jádra, což jim umožňuje přenášet víc kyslíku. Tvar disku zvyšuje povrchovou plochu buňky pro přenos kyslíku. Bílé krvinky jsou mnohem větší a vzácnější. Na jednu bílou krvinku připadá téměř 1000 červených krvinek. Bílé krvinky cirkulují v krvi, aby se rychle dostaly k infekci. Pomáhají tvořit protilátky, které ničí škodlivé bakterie. Nejvyšší řízení této složité superdálnice zajišťuje nervová soustava. Nervy jsou rozptýlené po celém těle a jsou spojené s míchou a mozkem. Mozek obsahuje asi 100 miliard nervových buněk, čili neuronů, a biliony podpůrných buněk. Mícha leží v páteři a spojuje mozek se zbytkem těla. Mimo míchu jsou 2 další nervové soustavy. Autonomní nervová soustava a periferní nervová soustava. Autonomní nervová soustava sleduje a řídí automatické funkce podpory života. Periferní nervová soustava obsahuje motorická nervová vlákna a senzorické nervy, které posílají informace do míchy a do mozku. Buňky nervové soustavy zvané neurony přenáší elektrochemické zprávy z buňky do buňky. Neurony mají 3 části. Tělo neuronu se všemi základními buněčnými funkcemi, axony, dlouhé tenké výběžky z buňky, které přenáší elektrochemické zprávy po celé délce buňky, a dendrity, čili nervová zakončení, které tvoří spojení s dalšími buňkami, takže spolu můžou buňky komunikovat nebo vnímat prostředí. Smyslové neurony přenáší signály do centrální nervové soustavy. Motorické neurony přenáší signály z centrální nervové soustavy do dalších částí těla. Receptory vnímají prostředí a zakódují tyto informace do elektrochemických zpráv, které přenáší smyslové neurony. Neuroreceptory cítí změnu včetně tlaku, chuti, zvuku a světla. Tyto změny se promění na signál přenášený neurony do smyslových center mozku nebo míchy. Tady neurony vyhodnotí vstup a vytvoří reakci tak, že pošlou pokyny svalům, aby se pohnuli, nebo srdci, aby bylo rychleji. Díky svým operačním systémům je tělo spletitý stroj, miniaturní vesmír, který teď prozkoumáme. Naše cesta začne v optickém nervu, který spojuje oko s mozkem. Během této animované cesty poputujeme tělem uvnitř malinké fiktivní ponorky a konzole virtuální reality nám ukáže cestu. Nejprve prozkoumáme strukturu oka z paprsky světla, které do něj proudí, když otevřeme oko. Tyto světelné paprsky projdou rohovkou a tmavou duhovkou oka. Stejně jako čočka fotoaparátu, i čočka v oku zaměří světelné vlny. Čočka mění tvar, aby zaměřila světlo z blízkých nebo vzdálených objektů. Zaměřené světlo projde středem oka na jeho konečný cíl, na sítnici, která se nachází v zadní části oka. Sítnice je něco jako filmové plátno. Zaměřené světlo se promítne na její rovný, hladký povrch. Signály vyslané z fotoreceptorů putují po nervových vláknech do svazku nervů v zadní části oka, zvaného optický nerv. Ten přenáší všechny shromážděné informace z oka do mozku. Obraz se objeví, když mozek obdrží a interpretuje signály z oka, a to vše ve zlomku vteřiny. Nyní jsme vstoupili do mozkové kůry. Tohle je řídící centrum a zároveň centrum kreativity a inteligence. Superpočítač, jaký nemá rovného. V mozku běží 10 až 100 miliard mikroprocesorů zároveň. Tyto procesory využívají asi 20% tělesné energie a produkují asi 25 W energie.
Z mozku putujeme do našeho druhého smyslového cíle, do vnitřního ucha, labirintu kanálů naplněných kapalinou. Některé se využívají pro rovnováhu, zatímco jiné mění vibrace na elektrické signály přenášené do mozku. Chystáme se překonat překážku mezi vnitřním a středním uchem. Přímo před námi je ušní bubínek. Když se zvuk dostane do vnějšího zvukovodu, rozkmitá membránu, které říkáme bubínek. Bubínek je tenký, kuželovitý kousek kůže asi centimetr široký a nachází se mezi vnějším zvukovodem a středním uchem. Bubínek je pevný a velmi citlivý. Vyšší zvukové vlny pohnou s bubínkem rychleji a hlasitější zvukové vlny pohnou s bubínkem na větší vzdálenost. Pohyblivé kůstky znásobí sílu zvukové vlny a vytvoří tlak na vnitřní ucho, který je 20krát silnější než tlak na bubínek. Tento tlak je potřeba k rozhýbání vláskových buněk vnitřního ucha, které pak vysílají elektrické impulzy popisující výšku a hlasitost zvuku do sluchového centra v mozku. Jak bubínek vibruje, otřásá 3 nejmenšími kostmi v těle, kladívkem, kovadlinkou a třmínkem. Když bubínek vibruje, pohybuje kladívkem ze strany na stranu jako páka. Druhý konec kladívka je spojený s kovadlinkou, která je spojená s třmínkem. Druhý konec třmínku je opřený o vnitřní ucho. Třmínek funguje jako píst. Vytváří vlny v kapalině vnitřního ucha, které představují změny tlaku vzduchu, zvukové vlny. Nyní se chystáme opustit ucho. Mineme bubínek, kladívko, kovadlinku a třmínek a přesuneme se do oběhové soustavy. Vstoupili jsme do horní duté žíly. Tato žíla přináší odkysličenou krev z hlavy, krku a paží do srdce. Jsou tu neuvěřitelné turbulence, hlavně při vstupu do pravé srdeční předsíně. Před námi je trojcípá chlopeň se svými 3 cípy, ovládanými 3 svaly. Otevírá se a nás to zatlačí do pravé komory. Průchod touto chlopní je jednosměrný a není cesty zpět. Tato komora pumpuje odkysličenou krev do plicní tepny, která ji přenese do plic. Trojcípá chlopeň zabrání tomu, aby se krev vrátila zpět do pravé předsíně. Právě jsme odhalili buňky, které sem nepatří. Jsou to cizí buňky rozsáhlé virové infekce, která se rychle šíří. Pokud se ty buňky nezničí, mohou způsobit infarkt a dokonce i smrt. Bojovat s nimi můžeme jedině ve válce na buněčné úrovni. Zničit tyto buňky, aniž bychom poškodili zdravé srdeční buňky. Pomocí nanotechnologie vzniká léčba, která pracuje s jednotlivými nemocnými buňkami bez poškození okolních buněk. V Centru pro nanovědu a technologii Riceovy univerzity nám transmisní elektronový mikroskop ukazuje, jak tvoří atomy komplexní molekuly v lidských buňkách. Nové kuličky jsou malinké skleněné koule, menší než jádro buňky a potažené zlatem. Nazývají se nanoslupky. Tyto nanoslupky absorbují teplo o specifických vlnových délkách v závislosti na jejich barvě. Energii dodává infračervený laser, který je pro normální tkáně neškodný. Jak se nanoslupky zahřejí, způsobí, že buňky kolem nich explodují. Přesně to potřebujeme pro záchranu našeho pacienta. Hypodermickou jehlou vpraví nanoslupky do krve. Můžeme sledovat jejich cestu žilou až do srdce. Krevní řečiště musí živit každou buňku, jinak buňka umře. Přivádí k ní živiny a odvádí buněčný odpad. Nakonec odnese nanoslupky do srdce a k nemocným buňkám, které mají za úkol najít.
Během 30 vteřin by měly nanoslupky najít infekci a přilepit se k ní. Nebudeme daleko za nimi. Abychom viděli oběhovou soustavu detailněji, přidáme naší fiktivní ponorce světlomety. Pro detailní obrazy vytvoříme i menší fiktivní vozidlo. Žádné z těch vozidel není skutečné, ale pomáhají nám představit si a prozkoumat každou skutečnou část těla s obrazy na základě skutečných fotografií oběhové soustavy. Velká žíla nebo tepna je dost velká, aby se do ní vešla naše milimetr široká ponorka, ale jednotlivé buňky jsou široké jen 10 mikronů. Naše ponorka je fiktivní, proto ji můžeme 100krát zmenšit a sledovat, jak nanoslupky ničí nemocné buňky, které jsme našli v srdci. Tady vidíme infekci zblízka. Je velmi agresivní. Útočí na vše, co jí stojí v cestě. Tyto buňky je nutné zničit, než napadnou další zdravé tělesné tkáně. Tělo toto nebezpečí nerozpoznalo a neposílá bílé krvinky, aby s infekcí bojovaly. Pokud se jedná o zánět srdečního svalu, je to pravděpodobně virová infekce, která nespustila reakci bílých krvinek v těle. Pokud tato infekce poškodí srdce, nebude moct dost silně pumpovat krev, orgány v těle nedostanou dost krve a v plicích se bude hromadit tekutina. Tento stav zatím neměl moc možností vhodné léčby až doteď. Teď je to na nanoslupkách. Na rozdíl od normální tkáně se nanoslupky vystavené infračervenému laseru zahřejí. Paprsek projde do těla, aniž by poškodil zdravé buňky. Teplo způsobí, že odumřou jen připojené buňky. Když se nanobuňky přilepí na infekci, můžeme použít infračervený laser, který bude nanoslupky zahřívat, dokud teplota infekci nezničí. Laserový paprsek pumpuje smrtící množství energie do nanoslupek připojených k nemocným buňkám. Můžeme sledovat bitvu, která se rozpoutá na buněčné úrovni, až záření naplní oblast a infikované buňky odumřou. Když je infekce pryč, zbylé zdravé buňky naprogramuje jejich DNA, aby začaly s opravami. Uvnitř jádra vidíme stočenou DNA. Téměř 2 metry DNA jsou tu stočené do pevné kuličky, která se vejde do buněčného jádra o průměru 1 mikronu. Uvnitř této pevně napěchované kuličky je 46 jednotlivých chromozomů v 23 stejných párech. Specifická místa na těchto chromozomech, zvaná geny, přenáší pokyny pro množení a opravu buněk. Kdyby tohle byly lidské pohlavní buňky, obsahovaly by pouze 23 jednotlivých chromozomů. Když se spojí pohlavní buňka matky a otce, vytvoří se nová sada pokynů DNA. Jakmile se nová DNA zkombinuje do sady 46 nových chromozomů, půlka od matky a půlka od otce, zrodí se nový život. Abychom se podívali na ten nový život, zvětšíme naši ponorku milionkrát a vydáme se z jádra buňky do dělohy. Opatrně proklouzneme pod pupeční šňůrou a podél ní zamíříme k dítěti. Tady stvořilo nové uspořádání bází na žebříku DNA novou lidskou bytost, jedinečnou, ale přes DNA spojenou s rodiči a společnými předky po celém světě, čili se všemi lidmi přes sdílené DNA vazby. Tohle je molekula, díky které jsme lidé i jedineční. Tohle je zázrak kódu těla.